Panajko. V 27 letech zatím se vlastně nikdy nedostal do velkého finále na mistrovství Evropy či mistrovství světa. Konstantinos Duvalidis, ten už takovéhle zkušenosti má, byl 8. na evropském šampionátu v roce 2012. Lawrence Clark z Velké Británie, 4. na olympijských hrách v Londýně, to bylo docela překvapení. Mentálně se připravuje ve Francii společně s tímto mužem, Dimitriem Baskuem. Dimitri Basku je jedním z velkých favoritů téhle soutěže. Gregor Traber z Německa, to je 23-letý závodník, který letos zaběhl 13.7 a i tomu dává velké šance na postup. Didier Contreras, z Kuby se přesunul do Španělska. Od loňského června závodí za Novou zemi. No a ještě Hassane Fofana. Pro změnu původem závodník z pobřeží Slonoviny. Basku, Traber, Clark, ale i zkušený Duvalidis. To jsou asi hlavní favorité. Uvidíme, co Contreras a kubánská překážkářská škola, kterou vlastně zastupuje, ta je samozřejmě hodně vyhlášená. Pouze pro dva nejrychlejší bude jisté finále. Pokud se poběží rychle, bude ještě šance pro další dva. Chvilka čekání, ale nakonec se start podařil a výborně odpálil z bloku Dmitry Basku. Dmitry Basku zatím jasně na první pozici, za ním se bojuje o druhé postupové místo a je to mezi Duvalidisem a Contrerasem, ale už se do toho posunuli. Clark Basku je jasný a možná ten hluboký předklon pomohl Lawrence Clarkovi, ale radši si počkáme na cílovou fotografii, protože Dmitry Basku byl jasný, 13.20, tam o tom není nejmenšího sporu. Dmitry Basku si vylepšuje svůj letošní nejlepší výkon a hodně se přiblížil i ke svému osobáku, 13.16. Ale za ním to byl Contreras a Clark, kteří cílovali a předkláněli se. Jenom jeden z nich bude mít jistý přímý postup. Contreras asi, Contreras 13.47. 13.47 a pro další už místo ve finále nebude tím pádem. Ano, Lawrence Clark taky 13.47, ale nějaké tisícinky v jeho neprospěch. Duvalidis 13.50, Fofana osobní rekord 13.52. Basku skvělý. No a teď sledujte ten souboj. Byl tam určitě Contreras dřív. Udělal tam Lawrence Clark, co mohl. Důležitý je trup, to znamená v tomhle případě Clarkovo rameno. Ale Contrerasovi ten náskok přeci jen stačil. ...13.20 Basku, 13.47 Contreras do finále společně s těmi, kteří se kvalifikovali přímo. Postupují ještě Damian Ciker a také Milan Trajkovič. Zásluhou svých časů ještě dnes večer poznáme nového evropského šampiona na trati 110 metrů překážek. A když říkám nového, tak je jasné, že nového, protože Sergej Šubenkov tady